V kabinetu Petra Fialy zasedne 18 ministrů za ODS, Lidovce, TOP 09, Piráty a Hnutí STAN. Přitom poradní tým nového ministra zdravotnictví Vlastimila Válka vládě radil, aby ho prodloužila i kvůli šířící se variantě Omikron. Jmenovaní ministři se většinou stihli pozdravit s končícími šéfy rezortů a také vedoucími pracovníky ministerstev. Hrzánský palác, Lánský zámek, úřad vlády. Přesun po této ose dnes museli zvládnout ministři nové vlády společně autobusem. Po návratu do Prahy se nový kabinet okamžitě sešel k prvnímu oficiálnímu jednání. Co by vláda měla udělat jako první, podle vás, občanů České republiky? Ptali jsme se v ulicích napříč naší republikou. Motýle, svrchovaný premiér i údajný ožrala Kalousek. Přestože Andrej Babiš odchází z premiérského postu, některé jeho hlášky s ním už zůstanou navždy spjaté. A neplatí to jenom o bonmotech. Do opozice si nejspíš odnese i stále nevyjasněný střet zájmů v případě společnosti Agrofert nebo trestní stíhání v kauze Čapí hnízdo. A odcházející vláda Andreje Babiše nadělila velké předvánoční odměny. Hospodaření státu je nejhorší v novodobé historii a schodek rozpočtu dosahuje rekordních 400 miliard korun. Ale mezi některé úředníky jejich šéfové rozdali celkem 76 milionů korun. Bývalého slovenského premiéra Roberta Fica včera na pár hodin zadržela policie. Jeho strana Smer SD organizovala protestní jízdu proti vládě a prezidentce. Policie si pro něj přišla těsně před začátkem akce a obvinila ho z trestného činu podněcování a porušení zákazu shromažďování. Ex-premiér dlouhodobě vystupuje proti očkování i vládním opatřením. A pokračujeme v hledání nejkrásnějšího vánočního stromu. Zapojte se i vy. Stačí, když nám pošlete obrázek nazdobeného vánočního stromu stojícího u vás na zahradě nebo třeba na náměstí. Vaše fotografie směrujte na e-mail stromky@iprima.cz. Už půl roku pomáhají celníkům na pražském letišti speciálně vycvičení psi, kteří dokážou u cestujících rozpoznat onemocnění covidem. Psí pomocníci kontrolují cestující, kteří do Česka přilétají z rizikových oblastí. Štáb CNN Prima News dnes mohl jako první přímo na letišti natočit, jak takové testování, očuchávání vypadá. Jiří Krampol utekl hrobníkovi z lopaty. Kvůli velkým potížím s dechem byl během krátké doby třikrát hospitalizován. Se zápalem plic skončil dokonce na jipce na kyslíku a nakonec podstoupil operativní zákrok, při kterém mu vyměnili kardiostimulátor. Zázraky se ale díky péči lékařů dějí. Hazardní jízdu v protisměru řešili policisté na dálnici D2 z Brna na Bratislavu. Právě tam senior za volantem zřejmě zazmatkoval a špatně odbočil. Jeho nebezpečného manévru si naštěstí všimla policejní hlídka, která tak s velkou pravděpodobností zabránila tragédii. A posledním, kdo si dnes převezme ministerstvo, bude Jozef Síkela. Ten míří na ministerstvo průmyslu a obchodu a vše kolem sleduje Andrea Tajsigová. Andreo, dobrý večer, řekni, jak časové zpoždění zamíchalo s kartami u tebe? A poslední tiskovou konferenci má za sebou také vláda Andreje Babiše. Přesně před 32 lety spatřil světlo světa první díl seriálu Simpsonovi. Od té doby už vzniklo neuvěřitelných 33 sérií.